Prosím kapelu, ta je připravena. Ano, není-li, zaspíváme i bez kapely. A pak bude následovat přípitek Báječný koňák. Pak bude přípitek, ano. Kapela se blíží. Výborně. Děkujeme velmi kapele Řendich, protože ta umí píseň o Velvary úplně nejlépe. Je to prosím naše národní hymna, hymna tvrdovaječnosti. Zpívejte ji, prosím, s námi. Můžeme? O Velvary, kde jsou létovary. O Velvary, kde jsou létovary. Jen jsem, byl jsem, hodoval jsem, hezký holky, miloval jsem o Velvary, kde jsou létovary. Děkujeme! Děkujeme za tu hymnu, děkujeme moc tvrdovaječníkům, pan starosta Velvár Nikolák, hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková, paní starostka městské části Praha 1 Terezie Radoměřská a Zdeněk Bergman, převozník pražský ředitel Muzea Karlova mostu.